Cheiro. Mám mě třeba o půl vteřiny dřív, než to pustíš, Eriku. Ale byl nějak... Tak se nenadechuj, to nemusíš jako už, jo? Tak jenom na mě, nenadechuj se, jo? Mě otevřenou poslání. Tak jsi skončil, ale jenom na mě. Můžem? Mhm. Dobrý, no. Z toho vozíku vyletíš skoro, jo? Můžem? Ne, on šel, takhle to chci. Ještě víc, ještě takhle to bude. Budu dál. A za chvíli jsi možná po mně, tak se spíš jako se. Můžem? Hm. To je on šel. Co? Ještě?